Srdečně zdravím a vítám vás všechny ve znamení Střelce u výkladu na měsíc květen a pojďme k výkladu pro ženy. Děkuji vám všem za sledování výkladu a pojďme na měsíc květen, to tady padá. Já si tady vyložím pár karet, které budou společné pro vás, tak pro muže. Tyto kartičky se dávají vždy jenom takhle hlavou nahoru. Tak už tady vidíme takovou ostrou energii v podobě kosy vedle. Jsou je ochranný štít, skřížené meče, hora, čili nějaké problémy v oblasti emocí, jako kdybyste měla možná vhlédnout v tom květnu, jak se říká, otevřít oči. Otevřít oči do kořán. Uvidíme, dáme si k tomu další karty. Ten prsten znamená dohodu, svazek, nemusí to vždy znamenat manželství nebo požádat někoho o ruku. Může to znamenat i něco, co je spečetěné, takže pojďme na to. Takže pod kosou máme otočenou pětku pentaklů. Možná, že to znamená opravdu ukončit velmi rázně a definitivně nějakou situaci, která vám už nesloužila. Je tady i smrt, transformace. Možná, že opravdu v tom květnu buď máte, nebo buď máte, dám ještě jednu kartu. Máte, tak to jsem ráda, že jsem dala. Prostě ukončíte situaci, takové trápení v oblasti emocí, kde bylo spousta možná překážek a máte tady eso pentaklů. Je to moc hezká energie. Myslím si, že to bude ráz na ráz, takové to, jako, jak se říká, cak, cak, prostě tady to pokosím, odstraním a tím pádem mohou na zahrádce kvést krásné květiny. Opravdu něco rázně ukončit, odseknout. Půjdeme dál tady pod tu kartu hora, co máme, otočený svět. Osmička poháru a páže pentaklů. Opravdu mám pocit, že spíš to cítím s tou kosou, taková naštvanost na něco, co se pořád opakuje dokola. Možná točí kolem tohoto velkého problému. Je tady prostě hora a potom je otočený svět, což znamená pořád něco do kolečka. Možná, že se pořád točilo dokola a do kolečka kolem nějakého velkého problému. Zeptáme se, co to bylo. Točená desítka pentaklů, tak možná nějaká nespokojenost nebo ukončení nějaké hojnosti nebo nemožnost dosáhnout na tu energii desítky pentaklů. A vy opravdu se rozhodnete s touto energií, jak se říká, zatočit a odejdete od ní a tím, že od ní odejdete, tak vlastně se vám otevřou další dveře s novým začátkem. Zeptáme se tak na ten prsten, na tu páže pentaklů. Pro někoho to, dočená pětka pohárů, pro někoho to opravdu může znamenat odejít ze vztahu, ukončení vztahu, takové razantní, ale s takovou energií, jako už toho mám dost. Už toho prostě bylo dost, už se tady nebudu motat a je mi to líto, já tady prostě z toho cítím takové definitivní rozseknutí, rozhodnutí se odejít ze vztahu. Na spodku balíčku je sedmička poháru, ano, věž, otočený vůz, pětka mečů. Takové razantní prostě. V tom květnu to bude o té razantní energii ve smyslu a mám toho dost a končím, odcházím. Zda opravdu odejdete, zda to opravdu bude konec, se pak ukáže mnohem později, ale v tom květnu to bude prostě takto. Jo. Tím, že se rozhodnete, tak budete mít tady před sebou nový začátek. Otázka, co to bude pro vás, ten nový začátek, může to být opravdu restart ve vztahu nebo oživení. Každopádně v tom květnu tady bude razantní, rychlé rozhodnutí, opravdu odseknutí a změna. Tím, že toto uděláte, tak nastane něco lepšího. Ale zdá prostě to, ten odchod ze vztahu nebo od někoho bude opravdu definitivní, se ukáže mnohem později. Ale
tomu, že řeknete, že toho máte dost, že odcházíte a skutečně budete odcházet, tak k tomu může dojít. Tak já si tady, ano, doložím ještě dalšími kartami. Je tady karta vítězství, která vypadá takto, oslava vítězství, ale tady otočena opravdu. Pro někoho to může znamenat prostě naštvat se na ty překážky, na takovou tu blbou náladu a opravdu se s tím vypořádat. Je tady ta hora, je to něco, co nám možná teď karty ukážou, co by to mohlo ještě být. Ano, sedmička mečů je karta, která nemá pozitivní náboj. Je to takovéhle potutelné odcházení od něčeho nebo jako zloděj, ale já to vnímám i, je to energie o tom, že měníte cíl velmi nečekaně. Možná někdo i v noci odchází nečekaně, odcházíte od někud jako zloděj a to je taková ta energie zvratu. Jo? Čili to je ta kosa, opravdu vy toho máte dost a prostě odejdete odtud. Jestli to bude odchod, který bude pokračovat definitivním odchodem, to se uvidí, ale no, pojď se trošku tak, jako, že s tou situací, s tou horou tady problému prostě zatočíte, odseknete a vidím tady tak, jako, že už je toho že jak se říká, že už vám to přerůstá přes hlavu. Přerůstá přes hlavu, páže hulek. Čtyřka pohárů, ano. Té čtyřce pohárů vnímám, že chcete něco lepšího, než tady pořád řešit nějaké problémy, které jsou pořád dokola a dokolečka. Hodně to opravdu vnímám, že se týká buď opravdu samotného partnerství, manželství nebo nějaké dohody v partnerství, která nefungovala. Takže v květnu se vám jaksi otevřou oči a vám dojde, že toho máte dost a jak se říká, prostě uděláte tomu rázný konec. Tak zeptáme se ještě karet, co vám karty radí. Co vám karty radí? Štěstí. Majoránka štěstí. Takže si možná si uvařte něco, kam se dá dát majoránka a máte tady štěstí. Opravdu to je tady, to štěstí vaše bude tím v tom, že se vypořádáte s tím, co už vás prostě dlouho štve, co vás jaksi trápí, nebaví. Takže takhle. Tak to bylo pro ženy. Já už vítám u výkladu muže, kteří tady mají už společné karty s ženami. Je tady takový příběh, jak odstranit, pokosit problémy, které tady jsou. To oko vidím, že opravdu v květnu se vám otevřou oči, že to prostě uvidíte všechno tak, jak je to ložené. Ten prsten znamená, nemusí znamenat někoho požádat o ruku nebo manželství, může znamenat i nějakou dohodu. Takže pojďme si k tomu vyložit karty. Co nám tím chtějí karty říci u mužů? Co tady vidíme? Takže tady otočený císař, to jste vy. Je to energie, kdy se vám nedaří prostě zdolat nějaké překážky, které se týkají vztahu. Pod tím prstenem je ďábel. Je tady spoustu takové nevyrovnané, nezdravé energie. Takže pojďme se podívat na toho císaře. Proč jste v této energii? Prostě budete v květnu v takové devítka pentaklů. No. Vy prostě mám pocit, že nejste spokojení s tou situací, která tady je. To jest, že se vám nedaří doputovat do té energie devítky pentaklů, což je taková energie spokojenosti sám se sebou. Je to jedno, jestli jste zadaní nebo ne. Energie hojnosti, kterou si sám dokážu získat, sám si na ní vydělat a to vy nemáte. Je tam spoustu překážek, které vám neumožňují být tím spokojeným císařem, který má možná i nadbytek, dostatek peněz nebo více, než teď má.
A na mě to působí, že jsou to možná opravdu překážky takové objektivní, že se vám nedaří prostě pro někoho vydělat dost peněz, pro někoho zajistit sebe, možná i rodinu. Ale v tom květnu se rozhodnete tuto situaci ukončit velmi rázně. Tak, no, je tady otočená císařovna, čili je tady opravdu pár, císařovna otočený císař a prsten. Pokud jste ve vztahu, tak budete řešit vztah jako takový a problémy v tom vztahu. Pokud jste single, tak je to energie ženy, o které jste si možná myslel, že by to mohla být vaše partnerka. Čili je tady možná toxická energie, nezdravá mezi vámi. Je tady ďábel pod tím prstenem. A stejně jako u žen to vnímám, že prostě budete mít v květnu chuť a i to uděláte, jak se říká, do toho seknout, odseknout tento problém, který tady je hodně už vidět, který vám přerůstá přes hlavu, a podíváme se na spodek balíčku. No, král pohárů. Otočená čtyřka pohárů. Rytíř pohárů. Je to energie muže, který je prostě nespokojený. Nespokojený s tím, co má, jak co se týče zajištění, tak co se týče partnerky. Nefunguje to tady. Ten muž nemá ty věci pod kontrolou a v tom květnu prostě vezme kosu a tuto situaci velmi rázně pokosí, protože ten muž chce lásku. Nebo ten muž, vy chcete lásku a rozhodnete se tuto situaci, pokud jste ženatí, tak nějakým způsobem to dáte najevo, takovým velmi razantním, nepříjemným, ale pro někoho to může znamenat rozchod, odchod, pro někoho to může znamenat přestat si myslet na určitou konkrétní ženu, že tato žena by mohla, že byste této ženě třeba mohl nabídnout sňatek nebo dát jí ten prsten. Podíváme se ještě dalšími kartami, jak to bude vypadat. No, otočená síla. Otočená desítka mečů. Já mám pocit, že prostě pomalinku jste možná delší dobu odcházeli z nějakého vztahu nebo přestali jste si myslet na nějakou ženu, které byste mohli nabídnout, teda ten prsten, že v tom květnu, jak si prohlédnete, otevřete oči a zjistíte, že tohle nechcete a rázem prostě to ukončíte. Možná, že to nebude výklad úplně pro každého, ale máme tyto karty na stole, takže podíváme se ještě, co vám karty radí. Každopádně, pokud jste ženatí, tak jsou tady dlouho narůstající problémy, které vy mám pocit s touto ženou nejste schopni vyřešit, protože vám přirůstají přes hlavu. Není tady moc lásky ani emocí, je tady kupa problémů a vy jste z toho jaksi v nestabilní energii, ta žena taky, a vy se rozhodnete to prostě ukončit velmi rázně, jako by vám to v tom květnu došlo. Možná, že ukončíte jenom tady nějaké ty překážky, které spíš vidím, že je to něco, co vám opravdu přerostlo přes hlavu, na co nemáte vliv, co nemáte pod kontrolou, čili toto můžete ukončit, aby jste možná měli prostor nebo energii k tomu jít vstříc lásce. Pokud jste single, tak prostě bych řekla, prozříte v tom květnu, že této ženě, která tady je, o které jste možná uvažovali, že by to mohla být vaše žena, tak ten prsten prostě nenabídnete. Takže co vám karty radí? Citron taky se nám hodně opakuje.
Takže vyčištění, zdraví, energie, podpora, oživení, takže citron. Tak, mějte se.